Jak je to pro mami čisté. Tak louby na té betoně není lepší na té trávě. Mečáka. Zametáním to tu, tak to No tak to mi to hodí do toho kontejnera podkového. Ty to dávají odpadky z kuchyně, aby se mu to hodilo. Karolinka. Karolinka. Ježiš. Jak to prehodíme na kterou stranu na tuto? Karolinka. Ura. Karolinka. Ježišmaria. Dám tam komáre, to začalo. Karolinka. Karoli. Karoli. Hej, co to ti robíš? Fuj, ale nepapajte prsty. Ne. Nepapaj. Papa nie, fuj. Máš balkané prsty. Áno. Karolinko. Potom. Karolinko. Danko. Poď pozri, tam si bol. Pozri, že na tie prelievky vzadu. Ježiš. Poď sa pozrieť, poď. Tak vieš, kde sme, asi nájdeš. Ty taká šikovná.